Takže já jsem odrátím vás u dnešního videa z Minecraftu a dneska, jak můžete vidět, tak jsem tady na našem survivalu. Jsem tu dneska sám, protože není ještě, měli za 2 minuty končí hodina, že nevím, jestli přijde třeba o přestávce, to nevím. Ale naším dnešním cílem bude přestěhovat tady tyhle ty zvířata přesně tady do této místnosti, kde mám kové stáje, možná by se dalo říct. Co tady připravil off screenu, tady potom budu udělat nějakou přístupovou cestu ještě jednoduchou rychle, ať ty zvířata prostě jdou rychle. A tady můžete vidět můj sklad, nevím, jestli jsem ho ukazoval v minulém díle, ale mám tady sklad konečně hotový. S tím, že bych ten design chtěl dělat tak, že ty fence budou jakoby takhle všude okolo. Můžete mi napsat do komenta, jo, tady mi chybí ten shroom light, když bych možná měl mít, tak to můžem doplnit. A nemám, co už, no. Takže tady je moje raketa. Mě teďka aktuálně zajímá, když si vezmu tady ty lídy. A podívám se rychle, jak se lídy kraftí, jestli bych si je mohl udělat, když kraftí se lídy vůbec. Jo, aha, slime ball, takže musíme spolíhat na to, že je tu mám. Kde? Když ona možná bude mít ještě Nelly, jak jsme dávali kočky na tu farmu. To jsou jediný moje lídy, jo. To je super. To je velmi super, no, že tady potáhnu celý stáro s 2 lídama. No hele, já bych to udělal tak, že já bych tady pro dnešní den rozbil dveře. Chci si vzít ten dirt, tam budím asi. Takže tady takhle. Tak to si myslím, že by mi mohlo stačit. Teď já si tady vezmu... Fůha. Potáhnu asi prvně krávy. Vezmu nějaké 2 náhodné krávy. Co přesně udělat nechtěl. Vždycky potřebuji, abyste mi dali ten lead. Přiznejte se. Ne. Hele, počkat, ale já když si vezmu tady, víte, tak oni půjdou všechny, že? Bez keců. Už nemusím ani ty lídy mít. Tak, jdeme holky. Trošku ten server dneska laguje. No to nevadí. Tady. Holky. Come on. Ježíš, tady je zvířat. Mi ho vrať. Tak. Holky, pojďte. Holky. Holky. Holky, jdeme. No, si myslím. Dobrý skákat umí. Že tak. Hop. Tak, pojďte, vy máte místo tady. No, dobrý, tak 5 se nám podařilo jich tady dostat. Tak holky, vydržte, jo? A vezmu tady ten zbytek těch zaostalých. Tak a můj plán je, že pár si jich tam vezmu. Pár jich nechám volně někde prostě tady pobíhat po světě. A pár jich zabiju. Tak holky, jdete všichni? Super. Vy to máte docela dost místa, převáze nejvíc, jo? Tak super holky, pozor. Ne, já vás tady, tak pojďte vy. Tady, pojď. A ty pojď taky, pojď třeba, tak. Než, tak pojď. Jo, holky, tak, super. Ježišmarja. No, kolik jich to máme, docela dost už, ne? Pojďte všechny. Nebojte se. Holčičky moje. Já bych rád prošel, jo? Vím, jestli mi to jako dovolíte, ale bych rád prošel třeba dneska ještě, víte? A ty kam jdeš? Pojď sem. Tak, super. Ježíš vás tu jen, já se napapám. No, dobré, odvedu jich tam ještě pár a pak
díra. Okay. A pak půjdeme na další třídata, ale teďka vám ty krávy dám ještě do timelapsu. Tak, myslím, že krafta mám dost. Takže já teďka prvně půjdu tady se vypořádat s těma, co mám tady v domě. A pak jich pár prostě, co se rozuzečou, tak se rozuzečou. Takže teďka střih a uvidíme se, jak budu sbírat prasata. Tak, kravičky máme tady většinou vypořádanou a musím říct, že Nelly bude asi hodně překvapená, až se přijde a uvidí tady ty krávy všude pobíhat. Tak, kolik je? Dobrý, já mám 12 minut do hodiny, takže já si tady vezmu mrkvičky. Do druhé ruky. A prasátka, jdeme na výlet. Tak, prasátka mám tady v té větší tedy. Kolik mám tady doma? Docela málo. No já obecně těch prasat mám docela málo, takže vezmu tady ten zbytek, co jsem tady rozutíkal všude po těch horátkách. Tak, prasátka a no, tak a vítejte doma. Tak a teďka si jdem nasbírat maso. Takže jsem tady zase zpátky. Jsem tady pár prasátek pozabíjel, nechal jsem jich, ale tady opět zase pár volný přírodě, ať tady nějak ten ekosystém žije. A teďka pojďme tady pro dnešek udělat poslední přihrádku. A tím jsou slepičky. Na slepičky já tady mám speciální místo v Česce, takže já tady vyprázdním ten první stranu. Někam bych si rád hodil koberec. Tak. Ano, mám tady kupu vajíček, takže já tady vezmu těch 9 staků vaječích, protože jich 16, jo, ješ, jako ve vajíček máte ve staku 16, to je prostě vaječí stak takzvaně. A teďka budem házet, tak takhle přesně ne, děcka, zpátky. Jo, dobře, tak tohle to nepůjde. Já tady vezmu dirt a půjdu na dně, jakoby. Ale no tak. Neběhejte mi furt do cesty. Není slepička, která by nedostala aspoň jeden hit vajíčkem. Ježíš. Já nevím, kam to mám házet, ty brďo. No a co říkám? Ať to hodím kamkoliv, tak tam jako... No jasné, no. Slepice, ví slepice mané, no hele, tak ty co utekli, tak tu taky opět nechám volně žít, přece jen, jsem hodný člověk. Tak vezmu si tady těch 9 ještě, 8 teda, a vyházím je tam, a tím se pro tuto první natáčecí část s vámi rozloučím, protože budu muset jít na hodinu. Co se týká timelapse spawnování slepiček. No. Tak, já tady mám poslední 16 vajíček, ze kterých se mi nic nespawnlo. A možná si říkáte, pro koho je tady ta poslední ohrádka, když jako všechny zvířata, které byly doma, jsou už jako tady. No, já totiž plánuju si buď udělat výpravu
výpravu za ovečkama, anebo bych dvě ovečky od Nelly odkoupil. To ještě uvidím. Uvidím, jak se rozhodnu, uvidím, jak to budu chtít udělat. Ale rozhodně vás o tom budu informovat, vy jste viděli, jak to plánuju. Tak, na závěr si skočíme, tady jsou ty krásné zvířátka. No, na závěr si skočíme tady sklidit za, no neskočíme ještě sklidit zahrádku, zahrádka ještě není. A to je jedno, tady to potom samozřejmě, potom mi tady udělám skleněnou střechu. Ale to bude pro tuto první část tohoto videa všechno, protože mi za pár minut začíná hodina. Takže já se vám ozvu po hodině. Takže já jsem tady už po hodině přírodopisu a jak můžete vidět míň, protože si Nelly je odvedla k sobě, zdůvodnila to tím, že nemá jídlo, ale já jdu říct, ať je nechá být, protože to se mi nelíbí toto. Tak kapičko, jdeme, pojď si žetina naživu, jdeme do... Neboj se toho, neboj se toho, neboj se toho, neboj se, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem, neboj se toho, pojď. Tak, jako... Já tady pustím do přírody, ať se rozeběhnu a... Neli přijde, já takhle si je hnusně vezme, no to je hrůza, no tak... Ach jo. Je, ocha. Díra. Ježišmarja, jsi tak blbá. Pojď někam z dohledu úplně. Úplně zmizíme od Neli, jo? Škareda. Jinak Nelly mi teda napsala, že mi ovce neprodá. Takže bohužel budem muset se vydat na cestu plnou strastí a dobrodružství. A hele, já si myslím, že tady na tom, tady na té pláně bychom ji už mohli nechat, aby nás tady potom nějak zabydlí a třeba se najde kamarády tady. Ale, tady tohle ale jako není a kamarád, kolik máme durabilitu, 5 a 7, no tak to možná jako, nechám ho být. Tak, kravičko, užívej si života. Možná ti dovedu kamarádku, pokud tam nějaká zůstala, si tady můžete udělat rodinu. Jelikož teda Nelly nemá pro mě ovce k zapůjčení, tak jsem se rozhodl, že si budu muset donést, že jo? Oh, hej, krabička. Takže tady už jsme nějak zabydleli, slepičky, šlepiček tu pár je, těch tu taky pár je, nebudu ještě rozmnožovat. Ale... tady tohle si zničím. A jdeme pro ovečky, takže... jdeme do nedru, protože budeme potřebovat nějaký... ironové věci, tady mi, jak jsem obchodoval v nedru. Máme tady Soul Speed, nebo tak mám Soul Speed 2. A to teďka není hlavní. Vezmu si gold, kdybych náhodou, čirou náhodou potřeboval to. Třeba obchodovat. A to je asi tak všechno. No, klidím si tu určitě, v tom eventu. Protože to je ohromný bordel, takže... Tady je nether. Tak uvidíme, někam to prostě nacpu. Vypadá to, že jsem, to je asi jedna z posledních relativně prázdných čestek. Tak já se dám opíkat maso. Tady mám maso opečené. Tady patří lapis. Tak mrky ve dveře si nechám u sebe. Tady si hodím vajíčka. Lídy, ty se mi budou hodit. A na co jdou ovce? Čekat, na co jdou ovce? Na své ovce. Jdou buď navít, anebo... Tak, já mám asi všechno, bloky mám. Lídy mám taky. Tak, no, takže jdeme. Jdeme cestovat z hůru do nedru. Hej, jak tady bude, jak tady ta kráva nebude, tak přísahám, že zakročím. Tak. Tady koukám, že už se schovali před Nellou. Takže nevím, jestli jim to k něčemu bude, ale to je jedno. Teďka půjdeme sem, tady po cestičce. A my se potřebujeme dostat k našemu místu, kde těžíme netherity. Tam se dostaneme tudma. Dobré jídlo mám,
Už tak ještě vlastně to kuřecí u sebe. Takže já tam teďka doběhnu a ozvu se vám na místě. Jep, takže tady mám ten portál, jak můžete vidět. A skočíme si to, skočíme obchodovat. Zkusíme to s ním. Jestli bude ochotnej. Pojď sem. Zkus to. Pojď sem. Můžu s tím malým? Nemůžu. Ukaž, co mi dáš, pojdej. Ukaž, pojdej, pojdej, pojdej. Hala, že bys mi třeba něco dám? Už to cítíš hrát pro sebe. Jsou sent, okej, okay, se může hodit. Stejně tak dobrý, ale já chcem se všeho. Když se vyšší góry máme, tak proč nevyšší? Nedobriky, díky. No, co je v to? Fajte si tam, spočka. Jsou sent? Water bottle. Water bottle. Krajk, přidám, děkuji, jo, zatím. Taška, jako přidám, 3%, což je štědrý normálně. Přidám klasický. Co to je? Iron Nuggety. To zkusím spočítat prvnou, unikrát inventář. Nenom si udělám první něčem. Soul Speed, jestli čem. Hej, krajím přidám, děkuji ti, po 3. Co to je? Psík. Oh, jeden psík, rozměrně vytrhlo. Blackstone, ještě jeden, pojď. Ještě jeden si dáme. Klidně jen kvíkást. Fire charge, ok. Takže půjdeme sem. A tady můžete vidět svět, který jsme ještě ve videu v životě neviděli. Já se tady jenom napíšu souřadky. No a tady jsem si omylem vypl klávesovou zkratku mikrofon, takže vám zbytek videa tady budu dabovat z postprodukce a asi vám to hodím do timelapsu a budu vám postupně říkat, co jsem tak dělal. Takže už jsem tady já, Ondra z postprodukce, a budu vám tady vlastně popisovat, co jsem tady tak. Takže teďka můžete vidět, že jsem si zapsal souřadnice mého portálu, abych se nestratil, že? Tady jsem šel, potkal jsem nějaké krávy, slepičky, tady možná za chvíli uvidíte klasické stone, ano, tak takhle se to nevygenerovalo, ale byl jsem tam těžit před pár dny hlínu právě do těch mojich farmiček, to se říct nedá, do těch mojich zvířecích domečků tam. A tady jsem konečně našel ovce, pro které jsem tady vlastně šel, a všiml jsem si tady i šedát, ale jelikož jsem hodnej, tak jsem si řekl, že než abych jako je všechny pobral a takhle jako bych takhle tady zahynul ten jejich rod, tak jsem si řekl, že je prvně rozmnožím s tím, že jedno miminko šlo potom i se mnou. Takže teďka se snažím nějak s nima domluvit. Dávám si je na lano, i když vlastně jsem zjistil potom, že to bylo úplně zbytečný, protože když jakmile jsem si dal jít do ruky, tak se to automaticky, tak prostě se automaticky šli. V podstatě jsem potkal zombíka a teďka si užijte timelapse. No, takže už jsme došli tady k portálu a teďka mi ale došlo, že prvně musím portnout ty zvířata, takže se mi tam krásně naportovali. Skočím tam za nima a v nedru si to opět proběhneme, akorát vy to neuvidíte, protože na to hodím do střihu. Protože jsem zjistil, že jsem v tom nedru běžel s těma zvířatama 7 minut, tak už jsem mi tam musel někdy i stavět cestičky, aby mi náhodou někde nezahučili do lávy, takže já jsem si je tady vzal krásně. Šli jsme, koukal jsem, že tam není náhodou někde ten agresivní piglin, který si střílí po všech. Naštěstí ne, pigmeni jsou v pohodě. Takže teďka střih a uvidíme se u portálu. Za chvíličku. Tak, jsme skoro u portálu a všiml jsem si tady, že vlastně se nám z našeho overworldu
jsem z našeho Overworldu. No, jasný. Daný jazyk už. Teda portly tady krávy asi utekly před Nelou. Takže, což si myslím, že řekl i v té první části. Takže opět musím, že jo, prvně portnout zvířata, což mi dojde za chvíli. Ano, takže teďka už tam naportuju zvířata. A pak bude zábava je tam ale honit, protože za tu malou chvilinku, kdy vlastně já jsem se portoval pár vteřin, tak ty zvířata se stihly prostě rozutéct, zmizet mi. Tady ovečka a kráva šikovná zůstaly u portálu, ale ta bílá ovečka nezbednice, to je fakt katastrofa, tam je někam uběhla úplně, takže já ji teďka budu muset najít. A jejda, tady je, tam i s krávou společně, akorát teda to miminko se mi ztratilo. Když já si osobně myslím, že se samo portlu do nédru zase, takže pro něho si potom, když tak skočím. Tak a teďka prvně vylákat ovečku na správnou stranu, že jo, a teďka vzít ty zbylé a dotáhnout je hezky domů. Takže tady opět strašně jim to trvá, tady bílá ovečka na mě akorát kouká a... No kouká a jdeme. Postupně si, no musím se právě vrátit, protože to je hrůza fakt s nima. Ale už jsme skoro v cílový rovince a prostě už to cítím v kostech, že budeme za chvilku doma. Ano, jsme za chvilku doma. Takže tady si to krásně vyskáču. A tady, jakmile mi tam zalezou ty ovečky, že jo? A já se otočím směrem na slepice. Tady potřebuji vyhodit něco z inventáře, abych si mohl vzít... to si budu brát? Nic? Jo, lana jim budu dávat. S tím, že ta kráva se tam stejně dostala. A když si všimnete, tak u slepic je kráva. S tím, že já netuším, jak se tam dostala, proč tam je. Ale jsme přece jen ve hře, takže se mohla klidně bagnout od svého stáda. S tím, že mě tam nějak nevadí, že? A ty slepičky se nebudu potom vyzabíjet. Což jsem tady udělal samozřejmě i s touto krávou. Ale tady tuhle jsem si řekl nakonec, že nechám žít a volně běhat. Tak, teďka jdu... Co tu dělá? Dobře. To se jakože nestalo. Teďka se skočím vyspat. A... najím se kravího masa. No. Najím se kravího masa. Pobojuju si tady s malým zombíkem. Nevím, totálně z kama vyběhl. Tam druhej. Ježiš, tu jich je. No. No, a tam další, no, myslím, že bychom se měli příští pytle zaměřit na osvětlování okolo domu, protože to nejde toto. A teďka si užijte timelapse, jedna tu lehce začal dělat, musím to ještě rodělat, ale timelapse.
to, že tohle bude to všechno. Já vám děkuji, že jste se dívali, když ten zbytek byl takovou zvláštní formou, můžete nechat like, odběr, napsat nějaký hezký komentář a uvidíme se u příštího dílu. Takže zatím čau.